že dobrý den, dámy a pánové, už jsem tu zase. Neříkej. Náš instruktor, pán Méďa Béďa, si alkoholikem parakotoulům zlomil vás. A teď ty mravenci v nemocnici ho opravujou a jsou velmi zkušení. Pan Méďa Béďa se z toho asi brzy dostane, ale za okamžik bude naše další reklama. Čau lidi, koukněte se na tu čepici. Ta byla původně bílá, ale s naším práškem ji úplně v pohodě vyperete. Koukněte se na naší pradlenu. Ahoj! Jdi na to. Přidáme prášek Pepsil, pereme. Pepsil je velmi výborný. Má lehké složení. Pepsikola a prací prášek Persil. Je to nejlepší, co může být. A koukněte se, z naší černé čepice... A to čisté na moji hlavu. Z naší černé čepice špinavé je hned čistá bílá čepice. Co byste k tomu chtěla říct, paní Pradleno? Je to fakt skvělé. Je to osvěžující a přitom čisté. A mé vlasy tak nestojí. Nazdar. Buzny.